Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme Q&A. Na můj Instagram jste vypsali nějaké otázky, je jich tam docela dost, takže zkusím nějaký vybrat. A budu ráda, když mě na Instagramu začnete sledovat. Za chvilku budeme mít 700 sledujících na Instagramu, takže děkuju moc všem. A já vám tady k tomu Q&A rovnou ukážu moji novou skincare rutinu i make-up, protože tam mám malinký změny a hrozně ráda bych vám to chtěla ukázat a doporučit různé věci. Tak, já už to nebudu zdržovat, já si tady rychle dám tu čilenku, tak vám ještě připomenu, že mě můžete odebírat tady na YouTube. Tak já se tady nejdřív teda vytáhnu první věci, co budu používat. A jako první mám tady 3 nové sera od The Ordinary. Minulé video byl vlog z Prahy, kde jsme byli s holkama a tam jsem si je kupovala, takže... Jestli chcete vidět, co jiného jsem se ještě kupovala v Praze, tak se běžte podívat na video. A já tady první použiju tady ten niacinamid, který už mám z půlky opotřebovaný. Prosím. Ale jdeme se vrnout na první otázku. Smála se ti ve škole za to, že natáčíš? Já jsem z začátku měla YouTube soukromej a posílala jsem to jenom nějakým lidem, takže jsem to už rovnou posílala i nějakým lidem ze třídy, i někdy jsem ve škole natáčela a nikdo s tím problém neměl, spíš to bylo takový hrozně hezký, že se rádi přidali do toho videa, zdravili v tom videu. A teďka, i když to mám už veřejně skoro rok, tak se mi fakt za to ve třídě nikdy nesmáli. Vím, že nějakých pár lidí si z toho dělalo trochu srandu, ale mě to nějak jako nevadí, takže tak. Jako další, tady mám hyaluronic acid, já nejsem si vůbec jistá, jak se to čte, ale má se to nanášet na vlhkou pleť, takže já tady mám nějaký, mám tady ten jeden sprejček od Mario Badescu, že tam mám hrozně málo, ale potom tady mám ještě od Marocco v batohu, asi je to ta značka, tady nějaký levandulový spray hydratační, takže ten si nastříkám. Tak a jako další otázku máme, jak jsi si dostala k natáčení. Já si pamatuju, že své první, úplně první video, co bylo soukromý, tak jsem natočila u nás doma v koupelně, kdy jsem si prostě řekla, že hej, já prostě natočím video na YouTube. A natáčela jsem tam nějaký video, co jsem si zkoušela mámy masky a je hrozně vtipný se na to zpětně koukat. A pak už prostě nějak jsem u toho zůstala, nějak jsem natáčela dál a už je to asi 2,5 roku, co natáčím na YouTube jako celkově. A taky jsem nedávno našla náš starý tablet, kde jsem našla s mojí ségrou video, kde jsme měli takovou laboratoř, prostě nějakou hru, kde se prostě byly nějaký zkumavky, míchaly se tam barvy a tak. A já jsem mě našla na tom tabletu video, kde to bylo jakože YouTube video, nesestříhaný nic, prostě mě bylo třeba 7, 8 a prostě jsem natáčela YouTube video, takže už to bylo asi prostě dřív ve mně. Jako další, tady mám tady to Caffeine Solution sérum pod oči a je to na kruhy pod očima, na natýkání, já vždycky prostě ráno, když se probudím, tak mám hrozně na takový oči. Ale tady to mi s tím fakt hrozně pomáhá a ty oči nemám tolik nateklý, ale je to hrozně příjemný, hrozně hezký. Další, na jakou jdeš střední? Já jdu na Eduso, na obor film a animace. Myslím, že jsem vám to říkala už v hodně videích, i v hodně videích jsem mluvila o tom, jak se připravuju na talentovky. Byla jsem asi 17. z 80, přijímají 26 lidí. A hrozně se tam těším, ale zároveň se úplně docela jako bojím, takže... Snad to bude v pohodě. Tak, teď si dám tady můj krém od The Ordinary, který už mám třeba 4. balení a už ho zase skoro nemám. A máme tady rovnou další otázku a to je, jaký je pocit, když víš, že se už nevrátíš na základní školu. Je to docela crazy, protože prostě základní škola byla velká část jako našeho života, protože prostě od té doby, co já si jako pamatuju, tak jsem prostě v té jedné samé třídě. A teďka to prostě bude jako hrozná změna, ale zároveň jsem ráda, že už se nebudu muset vracet do té mojí třídy. Já jsem tam měla fakt jako super lidi, ale už to chce prostě změnu. Už bych asi nezvládla tam ten další rok, protože to těch posledních pár měsíců nebylo úplně nejlepší. Tak a potom přemýšlím teďka, jestli si dám sunscreen. Ono se ho trochu dám, ale on se mě tak jako divně drolí na obličej, takže fakt jako nevím, jestli to je dobrý nápad. Ale jo, já se ho dám, ale jenom jako málo. Pokud máte nějaký SPF, který se vám nedrolí, nebo prostě víte třeba, proč se mi to drolí, tak mi prosím napište, protože já už jsem měla 2 jako sunscreeny, prostě jakože SPF, a oba dva se mi prostě hrozně drolily na obličeji a nevím, jestli to je mnou nebo tím krémem.
Tak to by bylo všechno k mojí skincare rutině a my se teďka můžeme vrhnout na make-up. A další otázka je tady zase k YouTube a to je, jak jsi se překonala natáčet veřejně na YouTube. Já jsem se toho nějak jako nebála, já jsem rodiče přemlouvala fakt jako od první chvíle, že prostě já už chci natáčet veřejně, ale samozřejmě jsem byla prostě malá a tak mi to nechtěli hned dovolit. A pak mi to dovolili nějak před tím skoro rokem. Nějak jsem byla smířená s tím, že se prostě jako najdou lidi, kterým se to nebudou líbit, kteří se tomu budou smát. A nějak jsem s tím velký problém neměla, se což jsem mega ráda. Tak jako další tady mám tady ten Fit Me korektor od Maybelline. Odstín 15. Mám ho teďka novej, zkouším ho. A tohle ten mi přijde hrozně super, že je takový jako víc jako vodovej. Já vůbec nevím, jak to mám jako vysvětlit. Ale prostě mi přijde fakt hrozně fajn a dám se asi jenom takhle pod oči, možná ještě trošku takhle. Doufám, že tím, že jsem si nedala to SPF-ko, tak se mi to nějak blbě nerozetře. A já tady jdu na další otázku, jsem vypnul mobil. Natočíš room tour nebo house tour? To je asi krásná a skvělá. Děkuju moc, vy taky všichni. A určitě někdy natočím room tour. House tour asi úplně ne, ale room tour bych hrozně moc chtěla natočit. Já uvidím, jestli teďka někdy si nebudu trošku měnit ten pokoj, ale určitě vám to někdy natočím. Nám už jakože přijela návštěva. To není dobrý. Máš nějakého kluka? Kluka nemám. Oblíbený playlist. Já moc písničky neposlouchám, nemám prostě jako Spotify, nějaký playlisty a tak. Já spíš někdy, když už si chci něco pustit, tak si pouštím prostě takový ty klidný písničky, prostě bez zpívání, jenom takový ty prostě relaxing music, jazz a takovýhle. Jinak moc nějak písničky neposlouchám. Teďka jdeme na pudr a to tady mám tenhle novej HD Super Matte Setting Powder od Revolutionu, který doporučovala Adele Brandy, of course, prostě. Já mám vždycky tolik věcí od Adele Brandy, mám mikinu, dvě knížky, měla jsem řasenku, mám pudr, ještě jeden pudr jsem měla, no, já jsem hrozně crazy, jako. A nadávám si to tady tou houbičkou z Shinu. Pak si ten pudr jenom takhle štětcem spráším dolů. Tak, potom tady nejoblíbenější jídlo a pití. Včera táta dělal takovou jakože čínu a oh my goodness, to je tak dobrý jídlo, to je prostě rýže se sojovkou a se zeleninou. Já jsem měla 3 plný misky, takže mi večer bylo trochu blbě. Já mám taky prostě hrozně ráda rohlíky, já prostě rohlík, těstoviny prostě s parmazánem, to je nejlepší. Mám ráda prostě pizzu, miluju pizzu, hranolky, prostě smažák, je toho hodně, ale kdybych si měla vybrat jedno jídlo, tak je to ta čína, co táta dělal včera. Fakt kdyby si měla vybrat jedno jídlo na ostrov, kde bych prostě mohla jíst do konce života jenom jedno jídlo, tak je to ta čína. A pití asi perlivá voda, kola je taky dobrá, ale nějaký jako zvláštní jako pití, nějaký jako jiný, to asi úplně ne, prostě perlivá voda je nejlepší. Teďka si dávám jenom malinko vářenky od Essence a to mám odstín 10 Befitting. Tak já si jdu teďka dát řasenku a mám tady jednu od Essence, tady tu červenou a potom od Tiande, tuhletu. A všechno mám hrozně moc od týhle řasenky, protože prostě hrozně drolí se prostě ty třpitky, takže já teďka jsem celá třpitkatá i na obličeji, protože od toho byl ten štětec. Ale jdu si udělat řasy, jdu si je natočit, ale jdu si to udělat k jinému zrcadlu, protože tady to nezvládnu. Tak jo, dneska mám hezky řasy, ještě si to potom musím trošku upravit, ale tak jsem si dala jenom tady tu řasenku od Essence. Tak, další otázka, oblíbený seriál, film. Já mám taky hodně, já furt koukám něco novýho, ale teďka se mi hrozně líbí Srdce rváči. Teďka vyšla nová série, mám i první dva díly v knížce a zbytek jsem si přečetla online. A film Avatar. Avatar teďka vyšel prostě druhý díl, ale to se mi líbí hrozně moc. Na to fakt bych dokázala koukat furt dokola. No, já jsem si teďka na pusu dala tady ten Kneip, nevím jak se to čte. Prostě jakože balzám Narty, který jako barví, je to takováhle barvička a přijde mi, že to tak hezky jako sedí mi, že to je prostě jako barva pro mě prostě. Já si myslím, že máme make-up hotový. Nevím, jestli od řasenky tam nám ještě trošku
špinavý a jsem prostě celá drolím. Ale takhle dopad make-up. Tak doufám, že jste si video užili, že vás to bavilo. Určitě mi napište, jestli byste víc chtěli tady ty Q&A nebo povídací videa. Mě to taky hrozně baví, takže budu ráda, když to bude bavit i vás. Znovu připomínám, nezapomeňte na odběr a nezapomeňte mě sledovat i na TikToku a Instagramu, kde jsem aktivní. A děkuji moc, že jste se na video podívali. Mějte se krásně v dalšího videa. Ahoj.